Tak vítejte u dalšího Let's Play. Jak vidíte, tak je to celý přidělaný. Já tady každopádně trošku popím, protože tohleto se snad ani ve střízlivém stavu pařit nedá, jo. Tak co tu máme, jo? Já co jsem přemýšlel, tak mě napadlo, že tady tenhle ten grid, tady tohleto, jak bych to řekl, jo. Takový pole, jo, pole ze zdí, vlastně máte obestavenou každou budovu, je v podstatě nejlepší obrana. Protože ty jednotky nevědí, kam mají běžet, a když máte něco v okolí, kde není zeď, tak ty jednotky jdou v prvé řadě potom po takový budově, jo, než aby se probourávali dál a hloubějíc do srdce té základny. Takže tady mám takový srnec, vidíte, že už to je celkem jakože hardcore. Mám tady dělou prostřed, mám tady, ono by to určitě šlo postavit daleko, daleko líp, jo, ale já jsem prostě, jenom tohleto mi trvalo půl hoďky, protože tady si to můžete dát tímhletím Village Edit Mode. Vidíte všecko schovat. A pak jdu se stavět. To mi trvalo asi půl hodky, tam všecko naházet. Jinak... Co tady je novýho, ty jo? Vodka s džusem. To je nový. Upgradenul jsem si dělo, mám tady tyhle ty kouzelníky, co hážou, jakože takový splash damage, když je v okolí víc nepřátel, tak je to postihne všechny, něco jako dělo, jako ten mortár, ale ne tak moc hardcore, jo, není to tak silný. Mám tady tyhle ty hovna, co pak dál, můžu vyrábět kouzelníky, což jsou, oni jsou strašně silní, mají 70 damage, když se podíváme na takovýho toho, tak to má 14, jo. 14 nebo tam na ten 14. A ještě abych dodal, když utočíte na ty zdi a potřebujete se dostat opravdu do toho centra, tak je nejlepší tam z nějakého toho směru prdnout takový ty kostlivce s tou bombou. Protože oni běží rovnou, oni běží vždycky rovně a probourají to. A když tam je ta děura, tak tam ty ostatní jednotky okamžitě vběhnou dovnitř. Tady máme nějaký spam, tyjo, tady se nám začali přihlašovat nějací úplně, nevím kdo. Jinak, co dál? Farmování. Já jsem byl už v druhé stříbrné lize, ale jednou tady syntasy. Jo, ještě co bych dodal, Redfish, jak jsem ho minule zmiňoval, tak to není ten spolužák, ten kamarád. Je to syntasy, toho, na toho se podíváme dneska. A on právě dřív měl Nick Redfish a mě to spletlo. Byl to strašný fail, ty, on se mi pak smál, že cože co. Jo, dobře. Takže, co tady máme? Ty jednotky nový máme. Máme tady novou budovu. Spell Factory, ve který si můžete na prvním levelu jenom jedno základní kouzlo vybudovat. A to je takový, že to hodí blesky, to můžete, ono se to staví asi půl hoďky. A pak můžete ve hře, když utočíte, prostě hodit blesky na nějaký místo. Druhý level je třeba, co jsem se koukal, je zase ozdravování. Že když máte bandu lidiček, kteří mají prostě menší HPčka, tak to na ně prdnete a je to nějak jakože uzdraví. Pak tady upgradujeme, researchujeme. Jsem zvědavý, jak tohle to půjde. To je zajímavý, to mi neříkejte, jo. Ups. Ono to... Jo, jsme zpátky. Jo, farming, co dělám? Já jsem byl v té stříbrné druhé lize. A na schvál, mě totiž tady syntasy mi říkal, ale chlape, ty vole, za mnou chodí prostě normální útočníci s jednou jednotkou a pak to vzdají. A já jsem si myslel, jako, že omylem kliknu, protože mi se to pak kreslo, že jsem omylem klik a pak jsem to zrušil. Ale to jsou farmeři, protože
když jdete níž a níž v ty lize, tak je pravděpodobný, že níž a níž jsou hráči, kteří hráli a pak toho nechali. Což znamená, že mají prostě pevnost, která je napraná zlatem a tím elixírem. A já jsem to udělal taky, jsem si říkal, ty vole, na to, jo, já tam jsem v druhý stříbrný a prostě tam jsou takový opevnění, že za to máte 20 000 a jste happy, jo. Tak jsem začal útočit vždycky s jednou jednotkou, až mi spadly ty trofeje někam kolem 600-500, tady mám zase 771. A tam už to začínalo být zajímavý, protože tam už byli fakt hráči, kteří měli prostě opravdu rozestavěnou obranu a 160 tisíc, ty vole. Tak jsem to bral a asi tam zůstanu, já teď potřebuju stavět a nepotřebuju si nahánět trofej, protože tam jsou stejně lepší hráči. Takže to je asi tak všecko, tyjo. Máme teda tu věž. Tady vidíte, že tahle to už je na druhém levelu, protože ten druhý level má tady kousek už takového fialového. Když se podíváme, tak třetí level už je víc fialový. Ale dobře. Na co bychom se mohli podívat? Tady máme defense. Tady se prohrál, tady vidíte, že si někdo healnul ty jednotky a ještě dal ty blesky. Můžeme se na to podívat, mrkneme se na to. To jsem solidně prosral. To jako jo. No, ty. Ono má na tom nese vinu taky to. Vidíte, jak se healujou? To je hnus. To se neděje, že to trvá jakože díl v tom. Ty vlastně. No, tady byla trošku chyba, že mi se stavila tady ta věžička nahoře. Utočili. Vyšet tohoto. To bych ani z toho věžičko vlastně neubránil. No. A kouzelníci, já už jedu, to se zpomalíme. Vidíte, jak to ničej všecko. Ale tak tenhle ten chlapec na tom asi moc nevydělal, protože podle mě ho stalo aspoň 20 tisíc, aspoň 30 tisíc. To, co do toho investoval, takže ten jel na trofej, jo. Ten jel prostě získat trofej. A už to je ty vole. V žádném případě play again. No a tak to bylo tohleto. Co tady máme? Tady tohleto byl tenhle ten druhý, byl očividně asi farmer, co chtěl dolů. A to jsem taky prosral. Podle mě taky farmer. Tenhle ten vůbec nevím, ty vole, ten byl úplně nějaký loser. Se podíváme. No, tady už není replay. Škoda. Tady už nejsou replay. A tak, podíváme se. 40 075 zlatých. To byla pořádná jízda. Jo, to vidíte, to jsem chtěl dolů. To jsem prostě farmoval. Nebo farmoval. To jsem prostě chtěl dolů. Farmoval jsem až tady, ale tady není ten zasraný replay, tyjo. 170 tisíc, tyjo, no neberte to. To jako vysoko, když jste vysoko, tak to jsou opravdu aktivní hráči, co to hrajou. A to tam máte 20 tisíc, 30 tisíc, to se na to můžu vysrat, tyjo, to radši půjdu tady dolů. No dobře, no. Tak to byl takový rychlej shot. Tady ještě někdo píše na telefon. Jsem zpátky. Oh. Nedej mi líp, tyjo. Nedej mi líp, že mám za sebe takovýho debila. Jsem to chtěl. Tak jo, bitches. Bitches. Tady to máme.
máme tady nějaký nový lamy, ty vole, vůbec nevím, kdo to je. Prostě se připojili, ty vole, 21. Uvidíme. Až to bude plný, tak to začneme kickovat. To bude prdel. Ty, co jsou nejníž, prostě kicknem a... Kicknu. Jo, protože tady to vidíte, jakože jo. Clan leader. Dobrý. Podíváme se na syntesi, jo. Koukal jsem na Nagidela, že dává takový rádoby videa, kde radí. Tak budeme taky radit. Dobrý, jdem dál. Takže... Dobře, já se tam mrknu ještě jednou. Klán... Shintashi? Ale Martine, je to Shintashi nebo... Shintash? Mělo to být něco jakože s shit, jakože shit, asi shit, asi budu shit. Dobrý, dobře, tohle je pěkný, takhle přesně by to nějak mělo vypadat, jo, že máte opravdu takovou zajímavou obranu, ale co bych já dělal, kdybych útočil? To je těžký, pokud by měl dostatek těch bombovačů, nebo jak to mám nazvat, tak bych, myslím, že dva potřebujou na tohleto, pokud ho máte na třetím levelu, tak stačí myslím jeden na prohůraní tyhle ty zdi. Honem zautočit tady a probourat tuhletu co nejrychleji, co to jde tuhletu prostřed a zničit tohleto dělo. Nebo další možnost, což bych asi udělal, by bylo, já vždycky narovu ty základní jednotky někam tady, ono to na ně začne střílet všecko a ty bombovníky pošlu sem. Tady bych je poslal, teďko já poslední dobu, protože farmím, tak mám hodně těch skřetů, nebo co to je. Skřeti tohle to zničí okamžitě, strašně rychle. A pak by mohli všichni, pak by pravděpodobně skřeti naběhnou sem, a pak by naběhli sem. Takže tohle to by bylo takový, že kdybych já to měl, já bych to dělo kompletně zastavil, jo, prostě kompletně. A třeba klidně, jestli by mi nešlo ty suroviny, tak bych tady nechal ten průchod, protože bych věděl, OK, oni půjdou rovnou sem, jo, na ten gold storage. Ale zase tohle to vidíte, že má ten zasraný perimetr, což je pěkně na piču, což je solidně na piču. Takže to dělo bych dával hodně, hodně doprostřed, protože my zautočíme tady a tady, jak vidíte, tak kolem tohohle elixir storage už prostě vás to nezasáhne. Takže i ti zasraní goblini, nebo skřetí goblini, no, by to tady vymlátili celý. Takže tohle to bych možná dal trošku víc do středu. A pak, no jo, jak se to vezme? Jak se to vezme, záleží na inteligenci těch hráčů, co jsou proti vám, protože oni můžou zautočit klidně sem, pak si to můžou probořit ještě sem, nebo prostě to tam narvá všechny ty jednotky, jo. Když se podíváte, tak tady je to kolečko. Takže v podstatě ani tady by na vás neměli útočit. Takže možná by to šlo i v pohodě zařídit prostě jenom se základníma jednotkama. Ale jinak je to dobrý. Je dobrý, je skvělý. Když máte tu zeď, tak si ji zastavit těma okolníma budovama, ať oni mají co největší rozestup, jo? Že nemůžou zautočit třeba rovnou tady, ale že můžou zautočit až tady, jo? Tady prostě někde nahoře. Je to pěkný. Já si myslím, že jako že to je v pohodě. Jo, to se uvidí, jako Syntasy se podívá na vlastní defense log, podívá se, jak byl úspěšný. A tam se to člověk vždycky nejvíc naučí, protože tam se nejvíc podíváte, OK, většina útočí tady, tak tady to musím prostě víc jakože opevnit. Dobře. Shit happens. Clan. Podívám se na Nagidela, podívám se tady na Master Nagidel. Aha, tak ten zase dostal přes držku. Dobře, co tady měl? Mortar. Gold storage. To je otázka, jo. Já bych dal možná... Ale jo, podle mě je to dobrý. Ale trošku mě to děsí, protože opravdu tenhle ten mortár má ty hranice hodně na krajích a okamžitě ty jednotky to probourají. Takže možná bych to dal trošku víc do středu. Ale zase je to dobrý. Tady vidíte, že to má takhle rozestavený. Myslím, že tady
podél téhle ty hranice taky nemůžou stavět jednotky, protože tam je vždycky jedno políčko navíc, to znamená, že když dáte nějakou jinou budovu o políčko, tak se to připočte k tomu. Takže nemůže hrozit, nehrozí podle mě, že by tady mohli dát nasázet jednotky, takže můžou nasazit až někde tady nebo tak nějak. To je dobrý. Tady vidíte, že tady si opevňuje tuhletu stranu, protože na něho z téhle strany asi víc útočili, protože tady to má hodně nechráněný, jo. Tady vemete gobliny nebo ty kouzelníky a prostě probouráte tuhletu zeď, zničíte to. Gold storage s goblinama máte za 5 sekund dole a můžete jít hezky sem. Ale když se dívám, tak tady to probořili, tady to vidíte, tady šli ze spodu. Probořili tuhletu zeď, vidíte, že tady ta zeď není. A pak šli k mortáru. Mortár zničili a pak šli sem. Tady Clan Castle, a ale tak nagydal to nějak, nezničili všecko, takže byl dobrý. Byl dobrý. Každopádně tohleto, to je otázka, jak moc nad tím člověk chce přemýšlet, jo. Máte dělo, který není ohrazený. To potřebuje hodně analytiku, já jsem tam prostě nasadal, jsem si říkal, seru na to, nebudu hodnotit, jak bych uvažoval, kdybych na ten můj zámek útočil. Správně by to člověk měl dělat, jo? Měl by přemýšlet, jak by to asi probíhalo, kdybych na takový opevnění chtěl útočit. A spousta hráčů si řekne, no dobře, můžu zničit tady tohleto dělo, ale proč bych to dělal? Já pak budu muset jít tady na Elixir Storage a než se dostanu k tomu mortáru, tak to bude trvat pěkně dlouho. Takhle můžu naběhnout rovnou tady ze spod, jedno dělo, dobře. Jo, ale máte to pak, když zničíte to dělo, tak můžete k mortáru, okamžitě tady musíte dělo, elixír, zeď, já nevím co všecko. Ale asi je to dobrý, jinak to je podle mě dobrý, to má hezky rozestavěný. Já se ještě zkusím zanalyzovat jako poslední, nebudeme ty videa dělat dlouhý, zkusím zanalyzovat ten můj sranec, co tady mám. Dobře, odkud oni chodili? Oni se na to vysrali, šli prostě tady odspod. Je pravda, že tady dole, podívám se na to, hej, vidíte? Vidíte, že to bílý, to lehce bílý je, že tady nemůžou. Takže v podstatě můžou až tady začít tady. A co dělají? Je pravda, že většinou útočí tady dole, nebo tady? Ještě se mi nestalo, že vyšli z vrchu, opravdu ne. Cože možná... Co se stane, když dám ten Clan Castle sem? Tak můžou utočit pořád tady. A zase je nechráněný mortar. V podstatě tenhle ten zasraný mortar, ten by měl být ve zdi. Jenomže já jsem nevěděl, kam to mám narvat. Já jsem si říkal, ty vole, kam to tady budu spát? Takhle jsem si to hezky udělal, už nemám žádnou zeď, nemám prostě, co bych tady dělal. Tak jsem si udělal tady tohleto. Protože jsem ho tu nechal. Je to na hovno, to přiznávám, je to úplně na prd. Měl by být někde vevnitř. Ale tak třeba, nebo třeba tyhle ty bomby. Málo kdy se mi stalo, že jednotky na něj naběhly, jo. Oni většinou proběhnou, proboří tohle a jdou tady do středu. Jenomže já jsem říkal, no dobře, já posunu tohleto dělo, bomby dám doprostřed sem, mezi ten Elixir Storage. Ale zase to dělo bude mít o kousek menší oblast, kde může působit. Ale asi je to lepší, hele, je to lepší, já si myslím, je to malinko, ale ty bomby můžou hodně pomoct. Dáme to tak. Taky co je novinka je to, že můžete upgradeovat bomby, já myslím, že to tam nejdřív nebylo. A pak co je super je, že když vám ty bomby zničily asi týden zpátky, ještě patch co byl, tak jste museli znovu postavit. Takhle prostě tady dáte, když vám je zničí, jakože rearm all, jakože připravit k útoku všechny zase znovu, jako nazbrojit, vyzbrojit znovu. A to je fajn, protože to jenom na to kliknete, ono vám je to okamžitě všechny zaktivuje na tom místě, kde byli předtím, to je super. Postavíme tady tu zeď, to si upgradenu potom, ale nevím, jestli se teď vyplatí na někoho útočit, protože ono se to dlouho načítá. 41 000. Jo, jdem do toho. Tak tady uvidíte, to je snad první meč, co hraju přímo ve hře, který není natočený, jakože uložený. Uvidíme, jak to půjde.
vidíte, tady hážu bomby. Bam. A jdem tam, chlapi. Tady těhle tohle upíši. Na sklady. Doufám, že tam teda naběhne, že ho nesejmou. Bombičku, ono je prd, tam chlape. A dáme. Sám na to dáme, naprem tam čtyři kouzelníky, ještě dáme, abyste viděli tady na ten elixír. Oho, ale se to musela. Jo, tohle to je fail, když ti ze strany kouzelní se nedotyčí na to, na co by měli. No. A takhle to jde. Teď už se jenom koukáte. Tomíka tady sundáme úplně. Stane přes držku. Popijíte vodku s džusem. Prostě enjoying, living. Playing the game. Ať dostanu přes držku svině jedny. A je to. Vodička. Díky za koukání. Škoda, že nejde to hraní urychlit rovnou. Protože to by si myslel tolikrát, že mě to prostě nebavilo. To je Zippo, ale na plyn. Plynovej Zippo. Těžný mazec. A je to. Díky za koukání a zase nikdy.